Kurva, je tu na tréner, hlavný zlodní prímom. Gladiátor, ty smrtný boj. Gladiátor, ty smrtný boj. O kurva. Táhni s tím do prdele, táhni s tím do prdele. Mě nikdo tady streamovat nebude, nebo ti to rozkoknu. Zdravím všechny, tady je Flygon.cz a vítejte u 7. dílu na hru Swords and Sandals 2. Dámy a pánové, i Alexandr Pistoletov v mém intru ví, že Lakatos Železity je ten správný gladiátor. V minulém díle jsme porazili čaroděje Saga Naga, nebo jak se jmenoval Nagashiri. Porazili jsme ho s naprostým přehledem, respektem, láskou a zároveň nemilostí. Žádná milost. No mercy, ani ta čokoláda mercy tady vůbec, neuvidíte ji tady, ne. Dámy a pánové, máme 20. level, jeden level jsem udělal v offscreenu, aby se to vešlo do 15 minut, tenhle díl. My se hned pustíme do arény, do duelu, zatím si najdeme postel. Za 800 goldů nějakou pohodlnou manželskou, vodní možná, nebo ohnivou. A jsme ve 13. dnu, který se jmenuje Semínko pomsty. The Seat of Vengeance, a mansion car has fallen over the goods. Máme mu pomoct? My mu pomůžeme. Thank you and a dostali jsme 1000 goldů, tak to nám by nahradilo tu postel a ještě jsme dostali 200. Tak, my si zajdeme k panu Modrá Laguna, ne teda Ústřice, Modrá Ústřice. Tak, potřebuju požehnáníčko, pan Ústřice. Zase vám dám tady ty šupiny ďáblovy vyhrané z ďábelských turnajů. No a my jdeme na další duel, dámy a pánové. Nextgenová hra na nové konzole Xbox 2 and PS5. Dámy a pánové, vezmeme si range weapon a použijeme nemilosrdné bombardo na tyto nepřátele. Easy špízy. Tak to jsou easy špízy opravdu. Toho tady máme Vlades Pudding. Tak tady je puding spojený s Vladkem Dobrovodským z Vyvolených, tak takhle to vypadá, když to vznikne. Vladkový puding, no tak ještě se houpe na tom křesle, Vladko, a do toho jí ten puding, no to je úplně on, to je úplně on. Ten jde pomalu a jistě ke mně. Bylo by to nemilosrdné, kdyby mi dal kritickou ránu a my bychom prohráli docela hodně peněz, protože už máme na našem Fio Gladiator kontě, Gladiator konto. Už nějakých 200 000 goldů, ajajaj, tak dáme mu ještě jedno nemilosrdné bombardo. Tak tenhle má defenzívu jak Sparta Praha. Jak Sparta Praha. Tak, my utíkáme od něj pryč. My utíkáme zpátky k baníku, protože this is not Sparta, this is baník. Tak, ještě jedno bombardo. To není možný. Tak, už, ale výborně. Tak. Naše žena na nás musí být pyšná, možná nám díky tomu dá i nový kabel. Počúvajte dobře. Tu kabel, hej? No a on to po peněži užíval na automatoch. A tam co dával, těch lidem to on znal, že kemu ne. A co spravu s peněžami? Ano, všude kabel, ale Lakato Železity je kdysi kradl, ale potom se dal na dráhu slavného gladiátora. 300 tisíc, už máme, dámy a pánové, 300 tisíc. Tenhle se mi nějak podobá, tohle je nenormální verze mě. Nenormální. Já jsem viděl takový citát jeden, a já ho radši nebudu říkat. Je to na autentické citáty na facebookové stránce, tam byl takový vtipný, tam byl Daniel Landa k tomu. Neodsuzuju nikoho. Je jedno, jako máte barvu kůže, jestli černou, žlutou, anebo normální. To je tak hnusné. To je tak hnusná stránka. Ach jo. Černý humor. Ale nesmíte si nic brát osobně. Já nemám rád lidi, co si věci berou osobně, co nemají rádi černý humor. Vy vidíte člověka, co má rád černý humor, hned si říkáte, to je rasistická svině, co patří do bohnic. A ještě v těch bohnicích by měli udělat nějaký chlív z prasaty. No a hodit ho tam. No. No, tak. A žrát jenom... Ježišmarja. Obaly od lejsek, oni tam ty
bramburky, když jich tam je minimum, tak budete jíst ten vzduch z těch lejsek. Ježišmarja, no tak. No tak pojedeme na cestu kolem světa. Jakou ta cesta, kterou Iris dala Bohušovi v postýlce. Jo, jo, tak účastníci zájezdu se projedou aspoň. Jo, ho, tak z mých bombardo lidi skáčou z mýho bombardo. Bonzaj majare, majere, bonzaj. Major bonzaj, ježiš, takhle. Ach jo. No, ty jsi mi to nandal. Tak mi to teda nandej. Nandej. Nandej bonzaj, to se si se mě děláte už srandu. Tak tohle není zdravý. Tak tady se za chvilku bude tady za chvilku bude potřeba ginkgo biloba. No tak já jdu na něj mečem. No tak tohle je zoom out, tomu se říká zoom out. Nekamerujte. Já to tvoje GoPročko vidím. Já to tvoje GoPročko vidím, ty tam vzadu. Tady ti nikdo nedovolil kamerovat. Ne. Možná můžete slyšet, že pořád jsem tak trošku, no, nachlazen. Jsem takový chlazák, no. Tak, rychle jdem další duely, protože čas je limit na YouTube. Já risknu, že mi nedají ten kritický zásah. Ah, dobrý. Má hlavu jak šípková růženka, modrá. Tak, dobrý, další duel, rychle. Nedá mi kritickou ránu, že ne, že mi nedáš kritickou ránu, nedáš mi kritickou ránu. Aha, 490. 490, to jsou jak sliby v Albertu ze 499 na 490. Tak už nás čeká poslední duel, tady to nebudeme riskovat, tady sám ranged weapon, ale zase se tady stál ten otřesný bug, ten otřesný broke. Tak víte co, já mu dám tady, já mu dám jednoho Alejandra z otočky. Ne, do řití! O kolik jsem přišel? 20 tisíc! 20 tisíc! Já jsem věděl, že si mám dát ten debilní luk, ale on ho nechtěl vytáhnout. O můj bože. Tak to si ze mě děláte Alejandra obecného, opravdu. Ach jo, 20 tisíc, na to jsem vydělával. Staletí, dobře, zlato. 99%, musíme dát ještě jeden duel, no, tak dáme ještě jednoho rychlého duela. Tak, za 74, ty jsi mi dal lightning, dobře, za 214. Tak, teď už z tebe bude pan cimpr campr, easy špízy. No tak, ještě jedna rána, ono se to nevleze do těch 15 minut. Excelente. Excelente, my si dáme, dámy a pánové, jedno do agilitu, tři do ataku, protože jste mohli vidět, že opravdu potřebujeme útok. No a teď to vidím, takže si nakoupíme druhý nejlepší luk ve hře. Falcon crossbow, to bude kapitán Falcon. Ano, přesně tak. A druhý nejmenší, nejmenší, ale největší a nejsilnější, Kensai Spirit. Tak, a ještě máme 270 tisíc, tak za to si koupíme. Warlord Breastplate, ať máme vyrýsované prsy a jde vidět opravdu to fitko, že se vyplatilo. Tady si koupíme Warlord Shield a nějaký bodky. Všechno máme Warlord. Tak, my jsme ale Warlordové. Nám už nic nechybí, dámy a pánové, pan Ústřic, jdeme na turnaj černých bojových umění. Čeká nás hodně nepřátel jako Bonifác, Keso, Perikles, tady už jsou zkušení gladiátoři jako třeba z Perikles, to se nezdá, ale takový Perikles, ten vyrůstal v mládí v hodně těžkých podmínkách. Kurňa. Za 631, tak. To je krása, ale taky nám nevzal nejmíň. Taky nám nevzal nejmíň. Tady už kritická za 631, dámy a pánové, toto se zapíše do dějin. Do dějin gladiátorských bojových umění, ale jakože vůbec nejsou slabí, abych pravdu řekl. Tak aspoň ten první, to bylo pořádný kafe, to byl pravý český Turek ostrý. No,
Dobře, Virvind, nehraj si tady na orka z World of Warcraftu, i když teď vyšel nový datadisk, Warlords of Draenor. Mimochodem už mám koupenou Far Cry 4, stála 1500, hodně ano, jestli se ptáte, ty hry jsou v poslední době strašně drahé a pak zjistíte, že to bude jak v Assassin's Creed Unity, dostanete postavy bez hlavy a všechno se vám seká a nic nefunguje, no ale Far Cry 4, série Far Cry, to je taková jistotka a taky to je moje Far Cry 3, to je jedna z mých nejsledovanějších sérií a možná i nejsledovanější let's play na české scéně. Nevím jestli nejsledovanější, ale jeden z nejsledovanějších. Ty zhlédnutí, ty čísla u těch videí, ty jsou grandózní, grandiózní, to je to slovo, grande, když si objednáváte ve Starbucksu za 150 korun, eur teda, 150 eur, když si objednáváte karamelové latte, tak grande, ale teď už je tady boss. The Slave Driver, a dámy a pánové, jak jsem na začátku říkal, že tento den se jmenuje Semínko pomsty, tady můžete vidět tu pomstu, tady tenhle ten hňup s černou ponožkou od jeho babičky na hlavě a červenýma očima po Mary Janeové, Marijuáně, tak ten nás dost mučil na začátku, tady je to místo, kde jsme to začali. Dámy a pánové, tady jsme to začali, tady to i skončíme, není to avšak finálový boss, má hodně životů, to ano, ale my mu ukážeme... My mu ukážeme teď náš účes. Dobře, 631. 603. Tak takhle on vypadá pod tou smradlavou punčochou. No výborně, synku. Kurňa. Teď dáme radši quick. Ne, power. Ani nevíte, co mi teď běží hlavou. Takový úspěch. Taková úleva, osvobození. Protože mám pryč tu helmu a konečně se mi ten knírek, mimochodem je Movember, takže každý muž, kterému rostou chloupky už na rukou a na kuličkách, pokud je nemáte v bříšku jako slečny, holky mají schované kouličky v bříšku, pokud jste to nevěděli, možná jste to i viděli, no tak Movember je jakoby listovat, kdyby si každý muž měl narůst knírek, vsadit se s kámošema a pokud to nesplníte, tak musíte darovat charitě. Je to proti rakovině prostaty, máme skoro nový level a dámy a pánové, jakmile dokončíme nový level, tak si můžeme potom koupit už nejlepší výzbroj, ale to až v příštím díle, 8. díle na hru Swords and Sandals 2. Čeká nás tady další turnaj, už to začíná být opravdu masivní, napínavý a jak jsem říkal, grandiózní. Dámy a pánové, mějte se krásně, mějte krásný den a budu moc rád, když u tohoto videa dáme 7000 lajků, je to hodně. Já vím, ale vy to necháváte u každého videa, protože jste skvělí a vás ty meče a sandleři baví. Takže budu moc rád za každý like a koment a v popisu videa je odkaz na hru Dragon Sang. Budu moc rád, když tam zaregistrujete a zahrajete, hodně mi tím pomůžete. A taky jsou pořád v prodeji mé trička, takže se mějte krásně a uvidíme se asi až ve čtvrtek u nového Far Crye. Ještě jenom mějte krásný den, ten nejkrásnější, užívejte si dne a čau.